Takže ahoj, je tady první video, konkrétně jde o první zkoušku Steadicamu s digitální kamerou GVC. Tak Steadicam patří mezi vrtí podobnější, nicméně jaké kamery používám ještě externí LED světlo, jako přisvícení v interiéru kvůli šumu. Jistě to vidíte na tom obraze, že ten šum je docela velký, je právě proto, abychom se vyhledali tím nepříjemnostem. Jedná se o takové osvětlení. Já mám ke Steadicamu ještě takovou po domácku vychytanou věc. Je to klasický mikrofon výstativ, který mi jakoby prodlužuje to těžiště. To znamená, že opravdu celou tu váhu nemusím jít jenom jednou rukou, ale můžu to jít s dvouma. Steadicam jako takový jsem se snažil vyvážit v jedné ose, tak aby mi opravdu padal do těch 2,5-3 vteřin, jak je to na tom videu. Samozřejmě je to trošku těžký nastavit to, protože k tomu Steadicamu jsou jenom 3 druhy závaží, takže těžko odhadnout, jak je teď těžká kamera s externím bleskem oproti tomu závaží, nicméně jsou tomu jenom 3 druhy, takže jste docela limitovaný, mě napadly magnetky, abych nohal nějaký ty nevyrovnanosti, ale ještě nemám koupení, takže uvidíme. Každopádně takhle se ten puťák chová, nebo respektive kamera, celkem dobře, ale já to mám na krátkou, to znamená, že oni tam nějaký střed v těch zbývajících dvou osách je docela těžký, takže já se to teď zapnu. Vidíte záznam vpravo dole, takový mini ikonce. A zkusím s tím tady prostě běhat po studiu a dělat nějaký psí kousky. Takže konkrétně teď. Já se teď držím na jedné ruce. Bych měl tu stabilitu úplně co nejpreciznější. Každopádně podle toho obrazu, jak vidíte, kamera drží docela stabilitu. Když tukám ze strany na stranu, nahoru dolů. Samozřejmě bych řekl, že mi trošičku ujíždí ten obraz, není to úplně ideální. Trošku mi to táhá do hlava. Já si myslím, že vy svokínko vidíte. Tady zkusím. Větší natáčení. Zkusím jít vedle. Zkusím, jak se to bude chovat za příchůzi. Jaký to bude mít obraz celkově. Teď se nám to trošku rozostřilo. Ještě trošku nevýhoda, ale já jsem si dal teda scénický režim, jak je na tobě. Na starý kamery a zkusím teda udělat. Nevím, jestli jste něco zachytili. To je zhruba všechno ode mě k tomuhle videu. Budu se snažit to vyladit do pátku, aby to na ten ples bylo dobrý. A my se uvidíme v pátek na maturitním plese. Tady chorovské obchodky a doufám, že vám natočím super video a že mě nemoc nebudou bolet ruce, protože to má asi 10 kg dohromady. Aby asi 5 hodin nebude rozhodně sranda, ale každopádně budu se snažit, aby se to povedlo kolegu Honzo hospodárem, takže
Díky moc, zatím se mějte, čau.